Oskare, děkuju moc, že jste za prvý přijal pozvání. A na začátek bych vám chtěl hrozně pogratulovat k nominaci na Českýho lva za hlavní mužskou roli ve filmu Bratři. A to mě přivádí na otázku, jestli už reagoval nějak Josef Mašín, váš předobraz živoucí. Jako jestli reagoval na tu nominaci? No. Ne. Ne. On ani moc nereagoval na ten film, abych pravdu řekl. Teda, co aspoň jako já vím, tak ty reakce byly dvě, které se ke mně dostaly, a jedna z nich byla teda extrémně negativní. Aha. A ta druhá naopak velmi pozitivní. Co jste si z toho vybral? No, vzhledem jako k dnešnímu světu dezospráv a jako fake news, tak nevím. Já jsem si vybral tu pozitivní samozřejmě, ale otázka, jaká je pravda. Neměl jsem tu čest s ním si o tom mm-hmm. popovídat, takže těžko říct. Ta pozitivní zněla jak? Ta pozitivní zněla tak, že se mu to prostě líbilo. On takhle, on není moc výřečný, co se týká toho filmu, nebo s náma si o tom moc nepovídal. Asi nejvíc by vám řekl Tomáš Mašín, režisér. Ten přímo s ním probíral po té projekci v San Barbaře ten film. Takže k nám se dostala zpráva právě ta zmíněná super, nebo naopak vůbec. Já o těch nominacích už nechci raději mluvit, tak se to nezakřikne. Nicméně, váš tip? Můj tip, kdo to vyhraje? Nemám tip. Vůbec tohle se nedá podle mě predikovat. Jako ono, za mě je úspěch to, že ta nominace přišla. To je vlastně podle mě nějaký objektivnější názor těch akademiků, že se shodli na tom, je tohle, co nám za tenhle ten rok stojí a myslíme si, že to je dobrý, těch pět herců. A to už je úspěch, podle mě velký. Potom teda, kdo už si to sošku jako vezme, tak to už je potom na velmi individuální sympatii, na kterou má samozřejmě každý z těch akademiků plný právo. Ale už to není, už je to jen jako třešnička na dortu potom za mě. Já když jsem přemýšlel o té ceně, tak mě to zase přivedlo ještě k otázce, co je pro vás jako pro herce měřítko úspěchu? Dlouhodobá spokojenost s tou prací. Mm-hmm. Dlouhodobá. Myslím, a to znamená co? To znamená, že třeba budu mluvit za sebe, za mě to je, kdyby mě ta práce vlastně až do stáří naplňovala a přinášela mi do života radost a pozitivní lidi, tak to je za mě úspěch. Za mě to neznamená, že budete mít jachtu a nevím, čtyři baráky v centru Prahy nebo byty. Za mě to je prostě fakt, že vás to baví. No a zatím to vypadá jak? Zatím mě to baví. Takže zatím dobrý. Zatím dobrý, ano, přesně tak. Vy jste vlastně, vaše kariéra trvá relativně krátce, ale těch rolí, co jste mezi tím zvládl, tak je obdivuhodné množství. A říkal jsem si, jaký vlastně, a s každou rolí, nebo ne s každou, ale s některými rolemi třeba člověk dál roste, že nějak se vyvíjí, na něco si přijde. Jak se vyvíjí vaše přemýšlení o herectví od doby Ješkárny až do současnosti? Jako kdybyste to měl vystupovat, kde se to vaše, kde nastaly nějaké křižovatky, kde jste poskočil zase vědomně, nebo jste si to uvědomil zpětně, že to byl nějaký skok? Tak na škole já třeba jsem jako vůbec nevěděl, co se děje. Jako, ale vůbec, jako v rámci herectví, že jsem tak něco dělal, co se ode mě jako očekávalo. Ty kantoři mi zadávali nějaký úkoly, které jsem se teda snažil plnit, dost často velmi jako vlastně neúplně kvalitně. Já jsem si nepřipadal, že by mě to nějak šlo, ale mě mi to nešlo reálně, protože jsem v těch 15 byl takový nedomrlý jako vlastně děcko, že já jsem měl jako trošku zpomalenou pubertu, takže jsem vždycky vypadal mladší a měl jsem rovnátka v 15 do 18, takže jsem byl takový jako nevím, zvláštní klučina, který neví moc, co na té škole jako dělá. Kromě toho, že se má rád jako nějak se hýbat, tak to jsem jako věděl. Ale na té škole to byla ještě taková velká neznámá pro mě. Já jsem fakt jako vůbec nevěděl, co budu dělat. A až potom nějak teda postupem času, když přišla Pustina a vlastně první nějaký jako filmové věci, tak jsem pomalu přicházel na to, že mě to baví, že mě to oslovuje
a že se to těm režisérům nebo ti, co jsou zodpovědní za ty filmy, líbí. Hmm. Tím pádem jsem měl nějakou zpětnou vazbu poprvé, protože na té škole vysvětlím, že dneska už mi to nepřijde tak relevantní, ty názory těch kantorů, některých samozřejmě, některých, nechci se jich dotýkat, ale až potom přišel ten film, tak potom mě jako přišlo, že vlastně to bude asi ono. Že už mi to dává smysl, že už já vlastně poprvé nějak začínám pracovat na té roli jako takový, že jenom nepřebírám ten názor toho kantora. Udělej to tak, stoupni si tak, prostě intonace nahoru, intonace dolů, dívej se tak, ale prostě, že už sám nad tím nějak přemýšlím. Což bylo vlastně poprvé u Dukly 61, kdy mě David Ondříček oslovil na ten film vlastně. Jsem přišel na casting a bylo to hned rozhodnutý. Nedělal jsem nic připravený, já jsem se jenom přečet ten text, udělal jsem to tak, jak jsem to považoval za správný a nějak to vyšlo. Tak to bylo. No. A vlastně postupem času každá ta role, která potom už přicházela, tak už jsem na tom vlastně vědoměji pracoval, už jsem si uvědomoval nějaký její oblouk, odkaď kam ta postava jde, jakou má motivaci vnitřní, co zhruba může prožívat, jakou má esenci, řekněme chuť, barvu. Mm-hmm. A tady tu esenci se nějak pokouším i teďkon v těch postavách vlastně propojit s tou mojí a vytvořit nějaký ultimátní charakter, který bude přirozený, mě příjemný a mě jako po kůži vlastně. No. Takže, tak teď už nad tím přemýšlím samozřejmě jinak, ale každý rok se to vyvíjí a mění. A co bych ještě zmínil, tak je ten určitý komfort v tom hraní jako takovým, protože člověk od té školy, kdy je vlastně hodně jako nervózní, vyklepaný z toho, že to dělá blbě vlastně, tak potom postupem času, když je té práce víc a víc, tak už je jako klidnější a vlastně hledá si ty cesty, aby mu v tom bylo dobře. No, takže takhle teď o tom tak nějak přemýšlím, no, nahlas. Jak jste teď zmínil tu esenci a že ta postava má nějakou chuť a vůni, mohl byste vybrat nějaký příklad, na kterým to ukážete? Určitě. Tak dejme tomu, tak já třeba srovnám tu Duklu 61, která už je to nějaký jako rok, ale tam jsem věděl, vlastně jsem vycházel jen z pár informací, to už se teď taky mění, je to velký rozdíl od těch postav, který třeba stvárňuji jako teď, nebo který jsem teď stvárňoval poslední rok, dva, ale u té Dukly jsem věděl, že to je horník, že je takovej jako drsnější, že třeba nevidí úplně za šest rohů, nerozmýšlí si ty následky svých činů a je takovej jako přímočarej, jo. Pevnější postava, zase i ten jazyk vlastně tomu dával jakousi chuť nebo barvu, esenci, ta ostravština, ten přízvuk, to zkracování. A i vlastně to, co má ten člověk na sobě, taky dost ovlivňuje to, jak se potom v tom člověk jako cítí. Ale když bych to měl srovnat, tak Dukla, tam ta práce teprve začínala, ta vědomá, ta tvorba té postavy na papíře, potom v hlavě, potom v těle a tak dále. A teď třeba, když bych měl srovnat poslední role, já nevím, jestli mám divadelní nebo film, bavíme no, se film. Je to úplně na vás. OK. A já pak k tomu něco řeknu. Jo, ale jo, teď... jo. Tak bych asi srovnal, dám teď příklad, který jsem teď hodně, jako se na to lidi ptají, protože je to stejná doba a vlastně i ta postava působí podobně, dejme tomu, taky Josef Mašín. A vlastně Josef Hasil, jo. Je to obojí, jsou to vlastně jako 50. 60. léta. A lidi se mi ptají, jaký je v nich rozdíl v těch klucích. A já jako říkám, oba jsou to vlastně milovníci života, nebo byli velký. Oba to byli takový jako, dejme tomu milovníci, jako měli kladný vztah k pohybu, takže vypadali jako... dejme tomu, že esteticky jako OK, hezcí kluci, že jsem kvůli tomu nemusel tloustnout nebo nějak vyloženě měnit svoji fyzickou jako schránku. A ty dva kluci jsou rozdílní hlavně v tom, že Pepa Mašín, není nikdo jako je Pepa Mašín, prostě to bych chtěl říct na začátek, jakože Pepa Mašín a obecně Mašín je prostě Mašín a to je jenom jeden. A to je taková tvrdost, která nebyla nikdy v žádné mojí postavě. Tam vlastně, i když ten kluk vlastně je trošku víc free než ten Ctirad Mašín, který vlastně je fakt vyloženě jako voják, jako takovej, a nemá vůbec nic jiného v hlavě než zbraně,
útěk na západ a jasnou motivaci boje proti komoušům, tak ten Pepa vlastně v sobě tu jakousi drsnost nebo odhodlanost, motivaci má. Zatímco ten Hasil, Josef, který byl volnomyšlenkář, vlastně on to nedělal z nějakého... Byl přesvědčený o tom, že ten režim je špatný, potom už teda, že on byl normálně USNB, ale nikdy nebyl takhle, nebyl, jak to říct, nikdy tomu jako nevěřil. On jako byl v tom SNB, ale vlastně převáděl lidi už proti tomu režimu. A byl volnomyšlenkář, byl takový uvolněný, prostě to dělal, protože mu to přišlo správný, ale nebojoval za nějaký větší jako dobro, jako byly Mašíni. Takže tam je rozdíl v té jako tvrdosti a vjemnosti, uvolnění, napětí. Tak v tady těch postavách dvou vidím tady ten rozdíl. Jinak vlastně je pravda, že ten rok byl podobný, i že ty oba kluci třeba střídali partnerky dost často, takže to měli jako podobný. Ale to je podle mě jako jediná podobnost mezi těma postavama. Vy jste v nějakém rozhovoru říkal, že právě ten Josef Mašín, když jste se s ním setkal, že má v pohledu něco, co jste u nikoho ještě neviděl. Je to tak? A že se to vlastně nedá moc popsat. Mě by stejně zajímalo, jestli byste to zkusil. Mě by zajímalo, protože když jsem to četl, tak jsem si říkal, jak to asi musí vypadat. Takový pohled. No, to já nevím, když se na vás podívá, prostě kdybyste v tváří v tvář stál prostě prezidentovi najednou. To už vás tak jako zastaví, zježí se vám kůže, nebo nějaký vymyšlený super hrdina, třeba nějaký superman, nebo záleží, každý má nějakého svého, že jo, ale tady v tuhle chvíli vlastně člověk úplně skoprní, protože vidíte, čtete o tom člověku v knížce, kde za naprosto šílených okolností přežil věc, která nešla přežít, jo. A probojoval se ve svých 19 letech, prošel věcma, kterýma si vůbec nikdo z nás nedokáže představit, že by prošel. A najednou ten člověk před váma stojí. A vy se vysníváte nějaký ten rok jako hrdinu, jak musí vypadat, jak musí jako... jaký je to na svět koukat jeho očima. A najednou se s ním potkáte, s tím hrdinou, jako, s tím vaším prostě supermanem. Takže takovýhle pocit to je, já říkám znova, ono to nejde moc popsat, ale já jsem to cítil hodně fyzicky, jak kdybych lapal jako furt po dechu a neskutečně mě ten Pepa jako fascinuje tím svým zjevem, protože on ve svých 91 letech vypadá velmi dobře furt, jo. A to i tím, jaký žil jako život, že on opravdu cvičil každý den, běhal do svých 90 nebo do svých 88 let běhal 10 km denně, každý den, bez výjimky opravdu. Takže on jako tohle v sobě má, tu neuvěřitelnou jako sílu a vitalitu a nějakou tu přímočarost, no. Přesvědčenost, pevnost. Takže to z těch jeho očí jako bylo cítit a bylo to absolutně nepopsatelné. Znovu to opakuju, že to se kdybyste ho potkal, tak to cítíte podle mě stejně. A hlavně vidíte u něj, to ještě zajímavá věc, to nám, teď nevím, jestli nám to říkal scénárista Marek Epstein, že 95% vojáků v zákopech, 95%, hodně, střílí mimo člověka, mimo vojáka, že reálně nevystřelí, když vidíte člověka v zákopu, nepřítele, tak 95% vojáků nemají na to toho člověka střelit. A pak je 5% lidí, kteří tohle to dokážou. A Mašíni byli jedni z nich. Oni byli v těch 5%, kteří jsou schopní tohle to udělat. A to v těch očích je, to poznáte hned, že ten člověk jako je schopen vzít život a vlastně xkrát udělat to znova a znova. A takže tohle je ta je zvláštní, teď mě vlastně teď trošku polil mráz, když jsem se na to vzpomněl, že tohle ten v těch očích je, že opravdu, když to řeknu trošku zprostě, tak jako neser se do mě. Protože já vlastně jako se s tím taky jako neseru. Vlastně. Takže to v těch Mašínech jako je tahle ta síla zvláštní, někoho to může jako děsit. Vlastně. No. No a teďka na vás jako na herci je, abyste stvárnil tuhle tu tvrdost, no. Tuhle tu sílu. Jak se to dělá? No, nevím, prostě tak nějak... Já jsem měl tu výhodu, i teda trošku nevýhodu, jak Honza třeba, tak ten hrál Ctirada, který už je dlouho po smrti, nebo nějaký rok po smrti, takže neměl ten předobraz, ale já jsem toho Pepu potkal. Takže jsem si ho mohl jako nakoukat, nacítit, poslouchat ho,
vnímat ho jako, jako furt živou bytost, která mi může předat nějaký jako informace vlastně o sobě a tu jeho esenci si jako nacítit. Takže z toho já jsem čerpal maximálně, když my jsme tam s ním byli ten den, tak já jsem se snažil opravdu každý jeho krok, každý jeho mrknutí, úsměv nebo naopak zamračení se sledovat a vlastně z tady té chvilky jako na, jako ho plně jako nasát, jako postavu. Takže samozřejmě ta tvrdost, protože to v sobě nemám, tak jsem to musel nějakým způsobem vytvořit. A to už no. Nevím, jestli to je na mě, to asi není no, na mě. No a jak se to tvoří? Co z těch hledáte to, co, já nevím. Co ve vás prostě, tu chvíli probíhá? Prostě ten, jako ten příběh. To, že najednou jsem, to nejsem já, ale jsem mašín, který tady ty věci jako udělal a byl by schopen je udělat a tím pádem přebíráte za něj tu jeho energii, tu nějakou jako animálnost, prostě jako zvířeckost, tu jeho jako červenou energii, čakru, barvu prostě toho Pepy a snažíte se to nějak zmixovat s tou svojí modrou, bílou, jako jogurtovou, prostě jemnou, že jako nejsem žádný jako bijec nebo drsňák, tak jste se všimli, že jako nejsem Hynek Čermák, že jo, prostě jako nebo David Novotný, který tady byl, že jo, tak to jsou jiný typy, takže pro mě to bylo o to těžší vlastně vytvořit takovouhle jako hrubou, tvrdou postavu. No. No jsem si stejně říkal, tak pro vás je to už běžná záležitost, ale když se točí, tak tam se strašně moc dlouho pročeká. Že? A potom přijdete na plac, padne klapka a vy najednou musíte být ta postava. Mm. A stejně tak jako ty, kteří hrajou s váma, se v tu chvíli promění v někoho jiného. To musí být strašně zvláštní, ne? Tak já se vrátím k tomu, že vy jste říkali, že to je čekání. V natáčení je olympiáda čekání. Tam opravdu, protože tam neexistuje pauza, která by byla vhodná na to, že otevřete knihu a začnete číst. Hmm. Ani to není vhodná pauza na to, abyste si dali 20, protože to není 20 minut. Je to něco mezi 6 až 11 minutama, což je přesně na to, abyste si buď dali cigáro, nebo s někým probrali, jak to teď jako je a jak to jde. Takže vlastně vy se učíte ty pauzy mezi těma záběrama a změnama těch kamer využívat, jak jen to jde. Spousta lidí dneska už je na chytrých telefonech, že jo, že prostě si ždí Instagram nebo něco. A já se to snažím právě nějak jako využít líp, než tím, že bych sledoval nějaký zprávy nebo sociální sítě. Takže se právě zkouším, mám takový krátký kapitolky knížky, tak se snažím jako rychle číst. A pardon, teď jsem přeskočil k té otázce zpátky. Jak se do toho člověk dostane? No, že to musí být zvláštní, že najednou proti vám nestojí jako kolega, ale ten jiný člověk. No ono, to záleží hrozně. Záleží hrozně na člověku a na herci. Mm-hmm. Jsou lidi, kteří... Tak já mluvím o těch dobrých. O těch dobrých. Tak o těch dobrých, tak tady bych třeba zmínil Taťánu Dykovou, která... Tohle to umí jako nikdo, koho znám. Ona opravdu, když jsme točili ty mašiny a ona hrála tu matku, tak ona v jednom záběru, kdy tam myslím v tom filmu ohlašují v rádiu, že pověsili Miladu Horákovou, tak ona v tu chvíli, když se řekla akce a ozvala se ta zpráva z těch novin, tak ona v sobě vytvořila něco, co naplnilo celý ten prostor a všechny v tom prostoru jako přísedící, včetně nás, herců, jo. Ale ještě v tom štábu jste cítili, že mikrofonista stál a najednou ta začala hrát a mikrofonista se tak jako nějak začal, jako že to cítil z té Taťány, jak moc, jak silná emoce z ní jako jde. A nás všechny popadl mráz, začali jsme bulet v tu chvíli, protože ona umí něco, co málo kdo jako umí. Ona on prostě umí změnit atmosféru ve vteřině, ale nejen svojí jako nejen svojí, ale ostatních jako v místnosti. Jo. To jsem nikdy nezažil, nic takového. Takže když hrajete s někým takovým, tak je to opravdu zážitek. Je to vlastně spíš něco mezi nebem a zemí, to je jako magie. Ale říkám, to jsem moc krát se mi to jako nestalo. No to jsou zřídkavé okamžiky, ale navádí mě to ještě na otázku, jestli jste třeba na jevišti zažil nějaký moment, nevím, třeba pár vteřin nebo nějakou chvíli,
kdy, o kterým by se dalo říct, že se stal právě to, co teďka pojmenováváte jako, jako zázrak, nebo že najednou jste hrál a najednou jste se jakoby ocitl v jiném prostoru, nebo nevím, jak to popsat. Tak ono to je trošku vždycky, malinko, to divadlo. A tím je to jako za mě magický a kouzelný, a co třeba v tom filmu se tolik neděje, že jakmile člověk vystoupí před ty lidi, tak najednou je jinde. Není to najednou on, ale je to ta postava, nebo jste to vy, ale najednou máte nekonečno energie, najednou migrénu, kterou jste předtím měli, není, neexistuje. To proto se říká, že jeviště léčí, že jo? Že divadlo léčí, protože je spousta případů, kdy lidi odehráli se zlomenou nohou a nevěděli o tom. Zjistili to až potom, když odehráli, sedli si v šatně a všimli si, že mají koleno vystrčené jako z pantu, jo? Nebo že jim zase naskočila ta horečka, jo? 39 najednou prostě. Ale že to ten adrenalin vlastně a ten divák, to živý médium, že vy jste tady s tím divákem v jedné místnosti a sdílíte stejnou jako energii, tak to každý to představení sebou nese trošku a je to výjimečný. Ale teď, když jste říkal o tom konkrétním momentu, tak bývají to premiéry často, že vlastně zkoušíte, je to na prd, furt vám to nejde, teď režisér není spokojený, furt říká, ne, to takhle jsem to nechtěl, to je blbě prostě. Ale pak zkoušíte, projdete nějakým jako, nejme tomu peklem, jde to nahoru, dolů, jeden den je to skvělý, říkáte si, wow, Múza tady dneska s náma sedí, prostě všechny nás políbila, paráda, jsme inspirovaní, jde to super. A druhý den si přijdete, jak zase na učebně 407B na konzervatoři, kde vám učitelka říká, prosím tě, nejde ti rozumět, prosím tě, postav se normálně, to úplně si přijdete, jak študák zase zpátky. Takže, když potom jste na té premiéře a dokončíte ten náročný proces toho zkoušení, tak se mě to jako docvakne a divákům se to líbí, tak je to super. Tak je to taky ta magie, ten pocit toho živého vystoupení. To cítí ale i muzikanti, když poprvé hrajou svůj první set, nebo když zahrajou svoje první solo, který si zkoušeli dlouhý dny, měsíce, roky a furt si ho jako vylepšujou a poprvé ho zahrajou a ty lidi na to reagujou, tak je to kouzelný přece. A to je to jeviště, no. Wow. Jsou herci, kteří rádi zkoušejí, radši zkoušejí, než hrajou. Aha. A to, aspoň co jsem tady měl plejádu herců, tak to jsem si z toho udělal takový možná mylný úsudek. A pak jsou herci, kteří by zkoušeli co nejméně, ale radši by rovnou šli na to jeviště. Co tak vydal proti poli, ke kterému inklinujete blíž vy? Já bych řekl, že se mi to mění. A taky hrozně záleží na tom, kolik věcí do roka zkouším. Já jsem teď dlouho neskoušel, tady jsem neskoušel 3 roky. Teďkon. Takže mě to extrémně chybělo a těšil jsem se na to. Ale jak jsem zjistil postupem toho zkoušení, tak na začátku bývá taková ta euforie. Wow, děláme novou věc, prostě super, jsme nadšený. Potom už nás to začne trošku štvát, je to vlastně nuda, se to opakuje, nezlepšuje se to, nic nového se tam neukazuje. Tak si říkáte, ježiš, už prostě jsem unavený, já už to nechci dělat znova a znova prostě. Ale pak zase přijde čas, kdy je to jako lepší a jdete už k té premiéře a zvedá se adrenalin, jste nadšený, těšíte se, jak se to povede. Takže já v tuhle chvíli jsem herec, který rád zkouší, ale třeba se zase příští rok nechci už zkoušet nic prostě. Nevím, asi nejsem jeden typ, záleží hrozně na tom, jaký je ten rok, zrovna kolik je práce v divadle, kolik je práce ve filmu. No. Kterou tu etapu zkoušení máte, nebo tu část máte nejradši? Čtený zkoušky po tu premiéru. Když už to jde, když už vlastně na to začínáte přicházet, podle mě. Ten počátek, ten euforický start toho, že děláte něco s novýma lidma, poprvý, novej text, novýho autora, s novým režisérem, tak ty začátky jsou skvělý. Potom, jak už jsem říkal, to jde trošku dolů, protože nevíte, jak na to. Vůbec nevíte, jakou představu má režisér a už vůbec ne vy, jak byste to měl hrát. Potom to jde zase někam vejš a tam si říkáte, jo, už na to začínám přicházet, dobrý, už na tu postavu mám nějak podchycenou. I režisér jsem tam říkal, jo, to tudy. A pak se to zase úplně předpremiéru, že se řekne, to tam vůbec nechci, úplně tady tu scénu vymažem, takže vy jste úplně rozsekaný, říkáte se teda v prdeli, prostě úplně jako to nezvládnu, jako teď je to úplně jinak, jsem nervózní.
to a pak to nějak premiéra to zachrání a pak už si takhle cinkáte šampusem, říkáte si dobrý. Záleží. S jakým režisérským typem se vám spolupracuje nejlíp? S jakým režisérským typem? Typem. S tím klidným, s tím, co zdánlivě vždycky ví přesně, jak to má být. I když třeba neví. To mi řekl David Ondříček skvělou věc, že režisér musí vždycky rozhodnout, i když neví. Prostě. I když není absolutně, tak to nesmí dát najevo. Protože ty herci, jakmile on dá najevo svou nejistotu, tak ty herci odvážou. Jak domino prostě padají, už to dalo, tak to je. Jestli neví tady ten, tak už neví nikdo, že jo. Logicky, protože režisér je vlastně špička té pyramidy a na něm to stojí. Takže proto to nemůže dělat každý. Ještě, že tak. No, takže za mě určitě kliďas, člověk připravený musí být, režisér určitě připravený a klidný jako typ. A jste vy ten typ, který jako herec, který nabízí možnosti, nebo čeká, až co vypadne ze režiséra? Já si dovolím říct, že já hrozně rád jako blbnu, zkouším až do té doby, dokud tomu režisérovi třeba neprasknou nervy, jo? Že já fakt jako zkouším úplně, i zdánlivě úplně nesmysly, ale ono potom, to je na tom, vlastně i na tom filmu, i na tom divadle je to krásný, že vy vlastně nevíte, jak to má jako být. Tam není žádný správný výsledek, to, jak by to mělo být. I ten režisér častokrát řekne, já bych to chtěl, abys to hrál takhle, jako jsi to hrál tenkrát tady tom filmu, tak to už dávno neexistuje. Vy jste úplně jiný člověk. Vy jste úplně jako jiná osoba, než jste byl před rokem přece. A nemůže po vás ten člověk chtít, abyste dělal to samé, co jste dělal před rokem v tomhle filmu. Když je to jenom jiná, úplně jiná postava. A úplně jiný, no to je nesmyslný úplně. Takže, se v tom ztratil, pardon, můžete být ten otázku, když se ještě... Jsem se daleký typ herce z té. Jo, no, tak já blbnu prostě do poslední chvíle. Pak už se to vždycky ten šuplík se dá otevřít a zahrát to tak, jak už to umím. To se přece dá vždycky, jako u všeho. Já už to udělám tak, jak to umím. Ale zkoušet, experimentovat do poslední chvíle, to je ta zábava. Tam vzniká ta magie, ta sram, ta legrace hlavně. Že já se tím bavím, já se tím chci hlavně bavit. A i bavit tím i ty ostatní. A když to potom je, tak je dobrá atmosféra na tom place, ty lidi přebírají tu takovou tu hravou energii, tu dětskou, kterou já tam přináším, snažím se tam přinášet. A tím pádem vznikají zajímavé věci. Když se hraje samozřejmě nějaká vážná věc, tak jasně, jsme vážní, ale i v té vážné dramatické situaci se dá vyšťourat nějaký humor, který potom paradoxně působí silně i v tom dramatickém příběhu. Takže já se snažím fakt hledat prostě možnosti, jak to udělat zajímavý do poslední chvíle. Až do té doby, dokud mi třeba řekl, ne, špatně, chci to takhle, prostě, jak už to víme. Tak to pak udělám, jasně. Ale tak to je, říkám, to je ta poslední možnost. Takže já jsem prostě snažím se být hravý. Je pro herce, když je opravdu talentovaný a dobrý, a máte ten talent, patří k tomu taky nějaký předpoklad, že musí být život bohatý na zážitky, aby měl z čeho brát? Nebo to jde odinut? No vidíte. Já bych řekl, že jo. Že čím vlastně... I když ono se před nějakou dobou mi přišlo, že vlastně čím roztrhanější a jako úzkostlivější a depresivnější umělec je, tak tím lepší z něj jako jdou věci. Texty, že jo, se říká, že nejlepší muzika vzniká od hudebníků, kteří jsou buď na drogách, nebo v těžkých depresích, že jo. Ale já si nemyslím, že to tak je. Já si myslím, že z toho člověka nemusí jít nutně deprese, úzkost a zloba a tady ty věci v osobním životě, aby byl skvělý umělec a mohli z něj líst jako skvělý texty, díla, herecký jako výkony. A naopak si myslím, že když je člověk jako uvnitř bohatý, v klidu a šťastný ve svém osobním životě, tak potom se to projevuje i na té práci. Protože to je stejně jen jako přece. Jakoby, je to jenom jako. Jakoby, víte, co tím myslím? Jako, že divadlo je jenom jako, že jo? No, ale není to předstírání, ne? Není to, co myslíte? Divadlo. Divadlo předstírání? No, není. Ne. To si nemyslím. No, takže to není jako. Ne, jako, jasně, ale... Jako,
To už jsme se dostali do hodně jako takových hlubin, ale myslím si, že ne, tak jasně, tak vy jste ta postava, jako, nejste, ale nejste to vy, tím pádem jako, je to něco jiného, než jste vy, že? Takže to jako nějaká jiná postava. jasně, no. A to prozkoumávání postavy, tak je vlastně tak trochu konfrontace sám se sebou. Ano. Ne, že vlastně objevujete sám sebe taky trochu. Určitě. V nějakých aspektech. Určitě, 100%. Která postava se vám takhle nejvíc podobala? Jako ve který jsem se vyloženě jako našel? Nebo... No, která vám, kde nejvíc byly takový ty, ne třecí plochy, ale právě to tak jako zaklaplo, že jste věděl, že z téhle té postavy já mám hodně jako Oscar Hess. Jestli něco takového bylo. Já bych řekl, že v té pustině, tam vlastně to bylo takový, tam, jak říkám, já považuji první svoji jako nějakou hereckou práci jako takovou až od té Dukly, takže ta pustina byla, byla úplně jako, tam jsem nic nehrál, oni mi řekli jenom, jsi kluk z pasťáku a já jsem hrál sebe, jako kdybych byl v pasťáku. Vlastně tam jako nebylo to pro mě moc komplikovaný, já jsem, ono by bylo hezký tady přiznat, že já jsem si to strašně už těch 15 jako přemýšlel, jak ta postava jako bude mluvit, chodit, říkat věci, ale ne, prostě jako já jsem jenom pracoval s nějakýma okolnostma, který jsem jako věděl a do toho jsem smíchal nějak svoji osobnost a nějakou přirozenost a to jsem smíchal s tím Filipem Paskovským, který jsem viděl, že je kluk z pasťáku, z nějakých jako z nějakého rodinného zázemí a z nějakou minulostí a s nějakým příběhem a takže tam asi bych řekl, že to bylo jako takový nejvíc, jako já v té době, já v těch 16, 15. Jo. Tam vlastně to nebylo moc ještě o nějaký hledání jako daleko vzdálení mě postavy, ale bylo to jako moje nejvíc esence, bych řekl, v těch 15, 16. Ale bylo to skvělý. Já si to pamatuju od té doby. A vůbec tady ten seriál byl zjevení tehdy. Vy jste, já jsem vás viděl v inscenaci Dějiny násilí a mě by tak zajímalo, kdybyste to, se o to pokusil. Kdyby jsme vám v tu chvíli, když hrajete, viděli do hlavy a do srdce, co by jsme viděli? Já budu říkat věci, co mě teď napadají, no, jo? Jako to chci po vás. To se asi nedá úplně jako nějak promyslet, aby to teď jako působilo strašně. Jako... Ne, to neřešte, prostě... Já se, jako v tu chvíli, jak už jsem říkal o tom, že to jeviště a divadlo jeviště léčí, tak vlastně vám dodá i obrovskou energii. Já jsem mnohokrát už hrál ve stavu, kdy se mi staly třeba nějaké hrozný osobní věci, nebo jsem byl opravdu nemocnej, nebo jsem neměl vůbec energii, nebo jsem... byl prostě strašně unavený a fakt jsem si říkal před tím představením, že já to nedám, já nemám šanci to zvládnout, jakože fakt skolabuju na jevišti, nebo prostě fakt jsem úplně vyřízený, nevím, co to budu blekotat, nikdo mi nebude rozumět. A najednou vy vystoupíte, začne ta první znělka v tom představení a najednou máte energie na rozdávání. Takže to chvíli se mi jako tady v těch místech, nebo když se bavíme o tom srdci, tak začne jako... Začne mi to tady tak trošku jako pohořívat malinko, jiskřit vlastně, jakoby, jak kdyby se objevila nějaká nová jako životní energie a ta mě vlastně popoháněla až do konce toho představení. Takže takový jako ohýnek, to bych tak řekl, tak červeno-oranžový, žlutý jako plamen. A v hlavě, to je hrozně různý, někdy tam není nic, jo? Někdy tam prostě je prázdno, takže vás musí kolega zachránit a říct vám repliku, která navazuje na tu vaši, abyste se dostal zpátky. Ale ve většině případů třeba stává se i to, že mě napadne přímo při tom hraní něco úplně jiného, co tam ještě vůbec nebylo v té hře. Třeba, že jsem něco jsem říkal doposud nějak a najednou mě napadl nový způsob, jak to říct, nebo nějak zvláštně to obměnit, tu stavbu té věty, jo, písmenka dost často vlastně v hlavě jako skáčou a potom i třeba, že koukám na kolegu, jak to zahrál a říkám si, ty vole, to zahrál fakt dobře. Jakože si říkám někdy, wow, jakože vlastně ho pochválím v hlavě, že si řeknu, ty jo, ty fakt takhle to nikdy, wow, koukám na něj, jak dobře to jako
dál a na to potom jako reaguju. Takže to je hrozně různý. Každý den, každý to představení je úplně jiný a to je na tom hrozně zábavný, že vlastně vůbec nevíte, co se stane. V poslední chvíli nevíte, jestli vyjede opona a vy budete hrát nebo ne. A to je na tom to zajímavý a jako zvláštní a zábavný hrozně. Ta postava, kterou hrajete tady v tom představení, tak tu zkušenost nemůžete mít, předpokládám. Nemám naštěstí. No, ale odkud čerpáte tu emoci, když s tím nemáte osobní zkušenost? Odkud to přichází? Nebo co se sebou děláte, že vám člověk věří, že jste to, že to, co se odehrává před ním najednou na tom jevišti, tak je reál? Je to nějaká asi síla jako sugestce nebo představivosti jako takový, že člověk si to představuje tak často a to je tím, že i v té postavě vlastně 2 měsíce jako jste a čtete o tom všechno, co existuje a vlastně vžíváte se do toho. To je to vžívání se do té postavy, do toho příběhu. Tak tímhle tím způsobem toho, ty autosugestce vlastně, že si to člověk zkouší jako procházet v hlavě, jaký to asi jako musí být, tak tohle možná. Jinak nevím, jinak do velké míry se můžete opřít o ten text, protože on je směrodatný, on vás nasměruje, řekne vám ty okolnosti. A potom, co vy do toho přidáte, to záleží na každém. Ono můžete, těch metod je spousta. Je spousta lidí, kteří hrajou nějakou roztrhanou, prostě fakt opravdu třeba znásilněnou postavu, nebo člověka, který prošel koncentračním táborem, nebo nějakou takovou hroznou událostí. Ale je to herec, takže on vytáhne z nějakého svého jako traumatu nějakou věc a snaží se třeba tam vrátit zpátky do toho traumatu a použít tu emoci a dát ji do té postavy. Což je vlastně nějaká forma jako psychoterapie. Jo? Že vlastně vy vytahujete zpátky ty kostlivce, který jste už jednou zažili a dáváte je znova na povrch, akorát skrz jiný příběh a jinou postavu. Takže i takhle se to dá podle mě dělat. Ale musí člověk být opatrný, aby si to pak netahal domů, že jo? A taky vytahujete kostlivce? Snažím se je nevytahovat. Přímě, snažím se to najít jinde. Jako věci, když už by se mělo jednat o terapii, tak jdu o terapii. Ale divadlo by za mě jako měla být, jak to říct, ne, jako, hlavně jako zábava energie, jako něco, co máte chuť dělat, ne, že jdete do práce, říkáte si, ježiš, já dneska budu hrát tady tu strápenou postavu, já nevím, se to zvládnu, já to asi nechci dělat. Protože s tady tím pocitem nemůžete jít na jeviště. Takže já radši, i když je to strašný, to téma nebo ten příběh, tak se snažím vždycky jako dobře naladit předtím a to vlastně i přinést do toho příběhu, protože i v těch dějinách násilí, tak tam je spoustu vtipných momentů, které jsou vlastně absurdní úplně, ale ta komediálnost tomu přidává na té síle přece. Že spousta lidí se v nějakých hrozně vyhrocených situacích třeba směje, jako absurdně úplně. Jo? Máte nehodu v autě, nabouráte, prostě máte zlomenou ruku, ale máte záchvat smíchu, protože to je nějaký obranný mechanismus toho těla, jak proti tomu jako jít. A to je vlastně to mi přijde na těch jako těžkých věcích zajímavý, že s nima ten autor nebo ta postava dokáže bojovat s tím humorem. A to je, v tom je ta síla za mě. No. A je to najednou zajímavý vlastně. Když přece nechcete jít do divadla na 3hodinovou hru, kde jenom vidíte, že je všechno strašně na prd. A vidíte, že to nedopadne dobře. Jo. Prostě Orwell. Vidíte, že to nedopadne dobře. Jo, ale jste tam prostě a pak odcházíte jako... Teďko nemyslím tady našeho Orwella ve Švanďáku, samozřejmě, ten je skvělý, na to si zajděte všichni, to je super. Ale jo, myslím to tak, jako, že podle mě trošku už je, nebo já to tak osobně vnímám, že do divadla už nechodím na věci, které by mě jako strápily ještě víc. Protože i tak mi ten, přijde ten okolní svět a, to, a ty média, a internet plnej, tolik negativních zpráv, že proč já bych měl jít ještě do divadla na nějakou tragédii, která trvá 3,5 hodiny a vím, že to skončí blbě. Tak jako samozřejmě někdy na to ta chuť je, ale já se tomu snažím v poslední době jako vyhybat a chodit vlastně na nějaké jako lehčí věci. Ti nemyslím hloupý a na nějaké jako rychlokvašky, ani jako řachandy, ale prostě
lehčí věci, které ve mně zanechají silnou emoci, ale nepotopej mě pod hladinu. Já to navážu, mě by zajímalo právě proto, že ta doba, kterou teď žijeme, je docela těžká a to je teprve asi začátek teprve. Tak by mě zajímalo, jak vy s tím pracujete, co děláte, abyste se tomu nepoddal. Jako myslíte těm třeba negativním zprávám? No, nebo... to vůbec tady ty atmosféře, která vlastně v té společnosti je. A která dopadá na člověka, i když třeba si naordinuje, že nebude sledovat zprávy, tak stejně vás to dožene. Tak proti tomu lze bojovat spousta způsobama. Primárně tím, že člověk si omezí ty zprávy. To, co už jste vlastně řekl, je dobrý. Opravdu si myslím já, a já to tak aplikuju, že se snažím jako nečíst každý den zprávy, nebo i několikrát za den číst zprávy. Podle mě je to hloupost, protože to ve vás automaticky vytváří úzkost. Jo? A to je podle mě zbytečný. Máte svoje nějaké problémy, které musíte řešit a ještě do toho se zahlcujete věcma, které se dějou na druhé straně planety, ale nejsou třeba až tak globální, ale najednou čtete zprávu, Ježíš Maria, prostě v Africe zavraždili 4 děti prostě lopatama, nebo čtete to najednou, říkáte si, ještě k tomu všemu a teď moje děti řešíte ještě, nebo něco, jo, že já se snažím vlastně těm zprávám jako vyhýbat, tím neříkám, že bych vůbec nečet zprávy, snažím se být trošku jako v nějakým centru dění, protože bych asi měl vidět, co se kolem mě děje. Ale takže to je první věc, jako nečíst na denní bázi zprávy, omezit sociální sítě určitě. Já jsem teď měl nějakou dobu omezení, teď jsem se na ně zase vrátil, ale mám denní limity. Opravdu si dělám prostě, že půl hodiny max, jo, denně třeba. Nebo že sleduju, co se děje jako na sociálních sítích, svoje kamarády sleduju. Ale zase nemám čas na to, abych na tom trávil víc času, protože musím žít svůj život přece. No. Musím se věnovat svým věcem. Takže to je druhá věc. A podle mě účinná věc, jak proti tomu bojovat, je hýbat se. Každý den nejlépe. A opravdu si na to najít ten čas, věnovat se svýmu tělu, věnovat se těm potřebám toho těla, cvičit, opravdu se věnovat zdravýmu jako životnímu stylu. Protože kor teď v tady těch dnech a v tady tom období víc než kdy jindy je to potřeba. Protože prostě ten stres bude přicházet a ta úzkost bude přicházet z toho světa. A ta přehlcenost informací tak bude furt větší. Jo. Internet, oni ho nestopnou, že jo. Prostě budu furt přidávat prostě do té doby, dokud, nevím, to asi nemá dno, tady ta nádoba. Takže se obrňovat, jak jen to je možný, obrňovat se sportem, obrňovat se zdravou výživou, chodit mezi lidi, kteří na vás působí pozitivně. A ještě další věc určitě, kterou se teď snažím aplikovat do svého života, je, nechci říkat meditovat, aby to neznělo ezo, ale jako vědomě zpomalovat sám ze sebou. Opravdu bejt sám ze sebou bez jakýchkoliv jako vnějších jako vlivů. Jo? Nebo věnovat se věcem, které opravdu jsou jenom vaše. Nějakým svým zvykům. Jo, třeba když milujete hudbu, tak hrajete na klavír nebo skládáte hudbu, tak je to jenom vaše věc, kterou vám nikdo nevezme. Takže být v tom svém světě, ne furt jakoby sdílet s někým něco, protože pak automaticky nepřichází ta radost z těch okolních jako světů, vlivů, lidí, ale přichází i ta úzkost a ten smutek a ostatní. To všechno si to taháte, že? Takže nějak se ne uzavírat před světem, ale jako pečovat o sebe. To je nějaká ta sebepéče, když to takhle jako řeknu, ale v tom nejlepším slova smyslu. Jako starat se o sebe opravdu. Tak děkuju. Vy jste tady ve Švanďáku hrál v představení, zase narážíme na ty internety a sociální sítě a tak, v inscenaci, která se jmenovala AI, když robot píše hru. A já jsem si říkal, že bych zkusil, protože mám přístup k chatbotu 4, tak jsem mu zadal, jestli by mohl vymyslet otázky pro herce, který hrál ve hře, kterou napsala chatbot 2. Umělá inteligence, to je jeden z těch, jasně, z těch programů, nebo těch softwarů, nebo jak se tomu říká. No a vygenerovalo mi to nějakých 12 otázek a já jsem se o 3 vybral. Opravdu? Takže se budu teďka ptát na AI, když robot píše hru, a budu pokládat otázky, jaký mi vygeneroval počítač. Jo.
Tak první otázka z těch tří je, jaké byly hlavní rozdíly oproti tradičně psaným hrám? Tak hlavní rozdíl byl asi ten, že to nepsal člověk. Jedna. Pak bych řekl, že ten text vlastně neměl duši. Dva. Tím pádem se to strašně blbě zkoušel a vlastně i hrál, protože ten text vlastně na sebe jakoby nenavazoval. On neměl žádný vývoj, on byl prostě naházený tím přístrojem a neměl v sobě žádnou duši, což prostě šlo hrozně cítit. Takže bylo extrémně obtížný pro člověka herce, který tu duši má, aby hrál něco, v čem duše není. Něco bezduchýho. Něco bezduchýho, hrozně blbě se to kombinuje. Jo. Takže tohle bych řekl, že jsou jako ty hlavní věci. No, já upřímně, když mi někdo nabídne hrát ve věci, kterou napsal robot, tak řeknu už, že už ne. Stačilo. Jednou to stačilo. Fakt jako tohle to divadlo je podle mě čistě lidská záležitost a tak by to mělo zůstat. A doufám, že to tak zůstane. Jsem přesvědčený, že jo. Já doufám. Druhá otázka. Bylo něco specificky odlišného v tom, jak jste přistupoval k postavě nebo dialogu? Oproti normální lidský duševní hře. Tak. No, jak už jsem říkal, ono to moc nešlo. Takže jsem k tomu přistupoval, tak snažil jsem se být co nejotevřenější až do premiéry, ale říkám, jako bylo to extrémně obtížné v tom, že my jsme toho všichni hledali, proto to i vlastně bylo v tom programu napsáno, že to je test, je to experiment, zdali AI dokáže napsat divadelní hru. Takže i pro nás všechny, i pro Dana, režiséra, i pro herce, to byl experiment, zkouška, jestli to lze. Otázka, jestli to lze nebo ne, to nechám na každým, ale za mě teda ne. Za mě teda si myslím, že to je jen stěží teda, nebo nám se nepodařilo v tom najít to gro, nebo to, proč by se to mělo dál hrát, že už to má denně, už to mělo denně. Jasně, a poslední otázka, co jste se naučil během práce na tomto projektu? Co jsem se naučil? No takže už nechci už nikdy hrát ve věci, kterou psal robot. Poprvé jsem pracoval vlastně s Danem, takže jsem se naučil poprvé, jak je to zkoušet s Danem Hrbkem. Tak to bylo pro mě příjemná zkušenost. A naučil jsem se asi to, nebo spíš jsem si uvědomil, že začal jsem se víc vážit lidských autorů a lidských her a divadla jako takového, protože nebo začal jsem je víc cenit, začal jsem vlastně si říkat, jak těžký to může být vůbec napsat divadelní hru a jak úžasný jsou ty autoři, který už jednu nebo více her napsali třeba, takže tohle to mě ta hra vlastně mohla, nebo tohle to mě to zkoušení mohlo naučit, no, jdeme tomu. Jakýho máte oblíbenýho dramatika, pokud takový je? To už není AI, jo? Není, jo. abych pravdu řekl, tak já bych si hrozně rád zahrál nějakého Shakespeara, ale bohužel se mi to ještě nepodařilo nikdy, takže to tak jako házím do placu, že kdyby to... Čau, Ríšo. že kdyby to někdy vyšlo, tak budu moc rád, ale nemám asi oblíbence. Mně se vlastně líbí mladý autoři. Mně se líbí, když někdo v dnešní době už všeho vymyšleného a všeho xkrát zrecyklovaného někdo něco napíše a vymyslí něco nového, co je vlastně originální a fresh a nový a zabývá se to novýma tématama, aktuálníma věcma, tak to mě baví. Ale tím vůbec samozřejmě neposílám klasiku jako pryč, ale pociťuju ten hlad potom dělat s mladýma autorama a s mladýma lidma, který na to mají nový náhled a vlastně nebojí se ty věci zkoušet jako jinak. Ale jak říkám, znova opakuju, že bych si klidně nějakého Shakespeara tam... A Shakespeara proč?
No tak je to taková věc, kterou podle mě si chce jako každý malinko zkusit, ne? Tak jako je to taková prostě, no, chtěl bych si to vyzkoušet, chtěl bych si vyzkoušet ten jazyk. Chtěl bych si vyzkoušet, jaký to je vlastně hrát ve verši. Jo, to se mi nikdy nepodařilo. Tak to bych si chtěl zkusit, no. Jaký je v tom rozdíl vlastně, protože třeba Dějiny násilí, tak to je to román, že jo, vlastně. Jo, tak ono vlastně je úplně něco jiného, když hrajete na divadle divadelní hru, potom knížku jako román a potom básně, jo. Takže vlastně vyzkoušet si všechny ty formy toho divadla. A potom vyzkoušet si třeba i věc. Teďkon jsem viděl poměrně nedávno tady inscenaci toho Wericha Voskovce. Jo, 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 Kosti Hadry Kůže. Hadry Kosti Kůže, jo, tak to bylo z korespondence vlastně, že jo, Wericha a Holana. A Holana. Tak to je taky zajímavá forma divadla, takže chtěl bych si vyzkoušet ty nové věci, které jsem ještě nedělal. Třeba toho Shakespeara právě. Když jsem se ptal na to, jak se vyvíjelo vaše myšlení vzhledem k vaší herecké práci, tak jste automaticky začal mluvit o filmových rolích. Mm-hmm. Když si člověk projde váš životopis, tak vlastně zjistí, že televizní a filmová tvorba hodně převažuje nad tou divadelní. Je to dílem náhody, nebo je v tom spíš nějaké směřování nebo inklinace spíš k té filmové práci? Já jsem vlastně vědomně nepracoval na tom, abych byl u filmu. Já jsem začínal divadelní školu, muzikálovou školu, takže tím pádem by se mohlo nabízet, že budu dělat muzikál, který nedělám. Dělám jeden v Karlíně. Bodyguard, kde ani nespívám. Ani nějak zvlášť netančím, ale hraju jenom činohru. Takže já jsem vystudoval muzikálovou školu a vlastně v těch 15 mě oslovili na tu pustinu. Ne, ještě to bylo jinak. Já jsem v 15, naše rodina známá dělala casting na tu roli, na kterou jsem byl potom nakonec obsazený. A ona mě oslovila, protože jsem tenkrát tancoval v taneční skupině Out of Bounds a tam byly takový typy kluků, který by se jim na to hodil. A on říkala, hele, neznáš Oscara nějaký kluky, my scháníme 15-letýho týpka na tuhle tu roli, je to HBO, nic zajímavého prostě. Ať se přijdou podívat. Říkám, jasně, seženu ti tady 10 kluků, prostě mých kamarádů z hip-hopu, který se půjdou podívat na ten casting, neherců, nejlépe neherců. Tak jsem mi tam pozval na ten casting, jsme udělali casting tam v tom tanečním sále a po všech těch klucích mě vlastně napadlo, teď já jdu na hereckou školu, já bych se to přece taky mohl vyzkoušet, ne? To není to divadlo, není to muzikál, ale je to film, tak proč ne, že? Tak jsem si to vyzkoušel a oni to vyšlo. Takže od té doby a od té pustiny vlastně se potom nějak strnula lavina a ty režiséři, ještě že tak, pane bože, se jim to líbilo, to, co jsem tam jako předváděl. Takže mě od té doby tak nějak jako začali oslovovat a nějak to už potom šlo. No, takže to nebylo dílem nějaký jako dlouhodobý práce, to tím chci říct, že to byla vlastně spíš schoda jako nějakých náhod, nebo se to nějak sešlo. Prostě no. Takže, ale ano, je pravda, že vlastně dělám, nebo dělal jsem, mám za sebou víc filmový práce, než tý divadelní, protože prostě jsem tomu říkal ano. Těm nabídkám jsem jako neříkal ne, tím pádem přicházeli dál a dál, další a další, já jsem tomu byl otevřený a nebránil jsem se tomu, takže to přicházelo. No. A přišla nějaká nabídka, které jste řekl ne? Ježiš, spoustu nabídek. Jo. No jasně. No. Co jste odmít? Tak odmít jsem dlouhodobě běžící seriál. Seriály nějaký, nebudu teď konkrétně říkat. To nevadí. To, člověk to si dokáže nevadí, představit, jo. Jaký jsou tady třeba v Čechách. Takže jsem odmít nějaký seriály, odmít jsem ale i pár filmů, který mi zkrátka přišli blbý. A nebo mi přišli, že se na to prostě nehodím, nebo že to není věc, kterou bych měl dělat já, ale napadlo mě v tu chvíli, a proč to nedělá tenhle? Teď se na to hodí mnohem víc. Jsem řekl, teď jako vidíte tohle kluka, ten se na to hodí mnohem víc, a to dělá on, proč bych to měl dělat já? A nebo tam byl člověk třeba,
na tom filmu, ze kterým jsem nechtěl dělat. Je těch důvodů je jako víc, ale já si to vybírám, tu práci filmovou, vlastně i divadelní. Moje velký jako měřítko je, kdo na tom dělá, co je tam za lidi, a podle toho já si to jako vyberu. Protože potom s těma lidma trávíte spoustu času, spoustu svého času, i volného potom, i mimo tu práci. Jo. Buď už v rámci komunikace, komunikujete s tím člověkem na denní bázi, řečíte spolu věci pracovní i osobní, jo, v divadle, že jo, tam prostě se tady furt každý den na zkouškách, nebo potom točíte 15 hodin denně, 12 hodin, 15 hodin denně a jste s těma lidma furt na place. Takže je za mě důležitý, s kým si tu práci vybíráte. Někde to samozřejmě nejde. A stane se prostě to, že to vezmete a pak se tam objeví nějaký ňouma, který je vám jako nepříjemný a musíte to jako dát, ale já musím říct, že jako mám to štěstí, že se potkávám zatím s lidma, který jsou fajn. A vlastně se mi moc nestalo, že bych fakt dělal s někým, kdo by mi byl extrémně jako nepříjemný. Teda jako vždycky se to stane na nějaký ten moment, ale už se jako s tím jako učím nějak jako pracovat. No. A dá se na divadle, ale speciálně na divadle, protože tam je to intenzivnější asi, dá se na divadlo s někým, kdo je vám nepříjemný, jako dobře. Protože když zkoušení, to je strašně intimní záležitost. Strašně. To je jako... Čili otvírat se před někým, kdo je vám nesympatický, je samozřejmě těžší, než když se otvíráte před někým, určitě, s kým souzníte. Ale když hrajete třeba postavu, že hrajete postavy, že se nenávidí, tak je to super přece. No tak to je dobrý. Jako, že hrajete, to je autentický potom. Přesně, pak toho člověka fakt jako nenávidíte a říkáte si, to mě to jde skvěle. Tohle hňupa nemít rád, nemusím to ani hrát, to je dobrý. Ne, tak to se mi moc, jako říkám, zatím nestalo. A když už se to děje, když už jsem v té situaci, že mi ten člověk jako extrémně nesympatický a já nedej bože třeba s ním musím hrát ty sympatie, tak se to snažím nějak jako dát a snažím se budovat nějak, jakousi jako vnitřní stabilitu, která mě nepouští do toho, nepřipouštím si to zkrátka. Ježíš, má to zvládnu, děti, to je jenom prostě nějaká... To je jenom jako. Je to jenom jako, přesně. V tu chvíli se to hodí, ano. Jako, ježišmarja, ano. Takže dá se to zvládnout, ale to je prostě taková denní výzva, kterou vy prostě musíte jako dát. Taky přece ne každý v práci, s kým sedíte vedle, ať už je to kdekoliv, buď v kanceláři, tak kdekoliv jinde, jo, na úřadě, tak když tam máte kolegu, který je vám nesympatický a musíte s ním řešit věci, tak to řešíte nějak diplomaticky. Přece po něm nehážete papíry, jakože tady to máš na, prostě nemrsknete to po něm, že musíte držet nějakou fazonu, takže to samé se děje i tady v divadle, i na zkoušení prostě, no. Držíte si nějakou profesionalitu. To je za mě, to je první, jeden z nejdůležitějších bodů. Já mám takovou oblíbenou větu, takový oblíbený citát, který spůlkam můžu a hodně často ho používám tady. Je to věta, kterou napsal dirigent Talich. Ta věta zní, my umělci musíme mít odvahu k omylu. Se mi strašně líbí. A mě by zajímalo, jestli vy máte odvahu k omylu. Snažím se čím dál tím víc, protože z toho omylu pak vznikají ty nejkrásnější věci. A jak už jsem říkal, že si rád hraju, tak to hraní je vlastně ve velký míře omyl. Nebo je to nějaká věc, která není na místě. Že já si blbnu a vymýšlím si, fantazíruju si během toho hraní a vymýšlím si co, ale je to stokrát mimo. Nehodí se to do toho konceptu. Je to třeba blbě pro toho režiséra. Ale já pak přijdu na věc, na kterou, kdybych neblbnul a neskoušel a nešel přesně tou cestou pokusu a omylu, tak bych nepřišel na ty hezký věci. Takže čím dál tím víc si vlastně dovoluju chybovat. I v osobním životě, že když něco podělám s prominutím, tak se z toho jako nehroutit a říkám si, jo, to byla dobrá zkušenost. A já se z ní poučím. Tím pádem to pak bude lepší. A takhle to zase můžeme hrozně jako vlastně aplikovat na veškerý život, že jo. Jako, přece dvakrát nešlápnete do té stejné jako kaluže, už víte, že tam ne. Takže a tady u tohohle to uhraní je to prostě nejlepší, jo.
Nebo když najednou, když hrajete na hudební nástroj a ujede vám jako šmitec, no. Nebo šmitec, nebo smyčec, nebo ruka na klavíru, ale zahrajete nějakou věc, tak je to najednou jazz. A je to zajímavý, že jo? Když tu chybu zopakujete. Když tu chybu zopakujete, tak je to najednou jazz a je to zajímavý to zkoušet vlastně. Těma chybama člověk pak může přijít na super zajímavý věci. Já bych se ještě vrátil k pustině. Na to mě zaujalo tehdy, mimo jiný, to, že to režírovali dva režiséři. Ano. Ivan Zachariáš a Alice Nelis. A já jsem nikdy nepoznal, kdo který díl režíroval. Uh-huh. A říkal jsem si, jako, jak to dělali. Že vlastně já nepoznám, že ten rukopis, jako kdyby to režíroval jeden člověk, ale přitom to dělají dva úplně rozdílný lidi. Tak bych se chtěl zeptat jako insidera. Ano. Já předpokládám, že vás režírovali oba dva. Ano. Tak jak to dělali? Já bych spíš řekl, nebo já bych to asi srovnal takhle. Alice Nelis je žena. Velmi jako emocionální. Takže ona na ty připomínky herecký šla přes emoci. Aha. Jo? Třeba před jednou konkrétní scénou, kdy jsem tam držel jako Filip Paskovský jednoho feťáka takhle jako za límec a přitlačoval jsem ho na zeď. Kvůli tomu, že jsem prodával nějaký drogy a on mi nedones dostatečně peníze za ty drogy v té postavě. Tak mi řekla těsně před tou scénou, hele, zajdi se takhle za roh, tam máš krabici, rozkopej ji. Úplně ji rozkopej prostě na maděru. A já jsem říkal, dobře, zajímavá připomínka. Tak jsem to šel udělat, protože režisér se má poslouchat. Tak jsem to šel udělat, zašel jsem za ten roh a fakt jsem jí vší silou prostě kopal a řval, prostě on říkal, řvi, věřím se a pak jdi na tu scénu rovnou, ano, řekne se akce a vyjdi z toho, z pozoru a jdi do té scény. A také jsme tam jednu tu scénu fakt natočili a šlo to v tom vidět, takže tahle ta, jeden z těch způsobů, tak to způsobů, tak to je Alice Nelis, emoční jako přístup a pak byl právě Ivan, který zas byl takovej techničtější, takovej jako, že vycházel hodně z vás, jako z herce, jako člověka a vlastně nějakýma úplně malinkýma posunkama si vás posouval tam, kam on chtěl, ale emočně do vás moc nezasahoval. Říkal vám, představ si tohle, udělej předtím tohle, nejenom pak po tom záběru řekl, hele, takhle dobrý, super, a zkus malinko ubrat tady a víc přidat tady, třeba. Tak takhle, jako, takhle bych srovnal ty dva režiséry. A oba jsou skvělí a přijdou mi ve své práci jako za A jsou extrémně úspěšní a za B jsou to fakt strašně milí lidi oba. Takže Alice Nelis, Ivan Zachariáš, oba skvělí režiséři, každý to dělá malinko jinak. No. No a přitom všem je zajímavý právě, že to vypadá, ale vidíte, jako ale, jedna ruka. Ale právě, jak jste říkal, že vám to přišlo stejně, tak mě právě ne. Já, jak jsem do toho vlastně, jako by, jak jsem v tom byl, tak mě přišlo, že třeba ty čtyři díly druhý, který dělala Alice, tak tu první půlku dělal Ivan a tu druhou půlku dělala Alice. Tak mě to říkám správně, už je to nějaký rok, tak abych potom někoho nezavedl nějakou špatnou informaci, ale myslím si, že to tak bylo. Tak tam vidíte podle mě na těch hercích, že ten herecký projev je trošku jakoby takovej ohnivější malinko, mi přijde. Mm-hmm. Tedy si na to vzpomínám. Takže možná jemný rukopis tam jako prosakuje. Malinko si myslím. Já jsem to nepostřehl, ale já jsem takovej light divák. Takže... No, takže... Takový rozdíl. Je to dobrý důvod se na to podívat znovu. Jo, jo, jo. Vy jste, kromě těchto dvou, a ještě spousty jiných, taky spolupracoval s Janem Hřebejkem a s Davidem Ondříčkem. Mm-hmm. Všichni čtyři patří do jedné generace režisérů, mm-hmm. který jsou o 1,5 generace starší než vy. Mm-hmm. A mě by zajímalo z vašeho pohledu, jestli by se dal vystupovat nějaký rys, který je pro tuhletu generaci typický. A nebo jestli ne? Já asi bych si nedovolím srovnávat celou generaci, nebo já budu mluvit o těch lidech, který jsem potkal, těle čtyři. A za mě je spojuje určitě nějaká vnitřní síla, stabilita,
a ohromná připravenost a vlastně jako vnitřní klid toho režiséra, který to musí nutně mít, jako, jak už jsme se bavili o tom, že jinak se skácí celý ten štáb a i ty herci, tak tohleto, tihle čtyři určitě v sobě mají a jsou to neuvěřitelné persony, všichni čtyři. Takže nevím, jestli to byl nějaký silný ročník, nebo jestli to je shoda náhod, ale jak říkám, můžu mluvit jenom o těch lidech, který jsem potkal. Asi mi úplně nepřísluší soudit celou generaci. Vy jste Davida Ondříčka zmínil v souvislosti s Dukou 61, kterou považujete jako začátek vaší kariéry vlastně, tý velký. Tak jaký je ten Davidův přístup režijní? Jak už jsem zmiňoval, on má z tady těch atributů vlastně ten neuvěřitelný klid, ten pocit, že je nad věcí, vlastně, že se nikdy v životě nestalo, že já bych Davida Ondříčka viděl jako extrémně emočně vypjatýho, že by někoho jako na place sprdnul, nebo že by někoho poslal do háje. Jako, že on je takovej profík, že tohle si vůbec nedokáže, jako, já si to vůbec nedokážu představit, že by on něco takového na někoho zařval, nebo mě řekl nějak zprostě, nebo něco takového. A z něj právě tahle ta energie toho velkého jakoby medvěda, on je docela vysoký, je to kus chlapa, je to vlastně jako vysoký pán a klidnej, tak z něj tohle to všechno jako vyzařuje. A mně se s ním hrozně dobře pracuje, protože on jako vychází z toho herce. On jako vlastně vás dokáže navíc, protože vás pozoruje velmi pečlivě, dokáže vás jako číst a k tomu všemu to ještě přikoření strašně dobrým, ale zároveň drastickým jako smyslem pro humor. Kdy on vám řekne, jo, skvělý, toto bylo skvělý, ale pojďme to ještě jednou, bylo to vlastně úplně napr, takže znovu. Takže jako on vás takhle jako nakrmí sladkostma, dá vám prostě jako na popat a fakt vás úplně jako zbombí nějakým strašným jako fórem. A to se mi taky jako líbí, že vás vlastně furt udržuje v nějakém jako napětí vnitřním. A to je na něm hrozně fajn. A není to nepříjemný takový, jako že vás skenuje? No, já to tak dělá, a jako on vlastně někdy i má ten humor tak jako přísnej, že si to nesmíte brát osobně, protože on to samozřejmě osobně nemyslí a někdy říká úplně jako fakt příšerný jako věci, že vám teď jsme nějak někde seděli a něco jsme dělali a něco jsme možná hráli spolu a já jsem mu říkal, jsem strašně předvídatelný. On říkal, no, ale jako člověk. Víš, jako, že najednou řekne tohle a teď vy vůbec nevíte, jako, to je tak strašně jako nepříjemný, ale víte, že se dělá srandu, ale je to strašně jako, že vás asi úplně jako smázne jedným slovem. Říká úplně jako nehorázný věci, ale s úplným klidem. Což je strašný, ale jako vám nezbývá nic jiného, než se smát. Nebo vymyslet něco na něj, jak ho jako dostat. Což je těžký, protože on už to má dost jako velkou školu a má za sebou spoustu zkušeností. No. Kteří kolegové jsou pro vás inspirativní? Obecně. Tady v Čechách. Tady v Čechách. No, můžete i zase tak. Můj kolega, prostě Tom Hardy, tak ten je velmi inspirativní. Nebo Benedict Cumberbatch, to je taky oblíbenec. Spousta. Tady, a to možná přijde. Tady. Jo. Tady spousta. Spousta. Mě vlastně, když jsem sem přišel do Švanďáku, tak v těch 18 letech, když jsme tady zkoušeli Bratra Spánku s Dodem Gombárem, to byla moje první věc tady, tak mě přišli inspirativní, nebo přijdou mi inspirativní vlastně jako všichni. Protože každý z nich tady v divadle, i potom teda i na place, z každého se dá něco načerpat, něco naučit. Takže když ten člověk je jako otevřený a vy jste otevřený, tak se vzájemně můžete spoustu věcí ukázat a vzájemně se jako učit. A čím je ten člověk starší a je furt otevřený, má furt tu lidskou mysl a furt je otevřený možnostem, že by se i ode mě, od mladého ucha, mohl něco naučit a nezavře se tomu, tak je to pro mě ještě kvalitnější, ta práce. Protože já vidím, že i on, nebo
Ano, že i on se stále učí, že on vlastně nedošel k tomu osvícení a není to ten herecký Buddha, který ví přesně co a jak má být, tak v tu chvíli mě to jako extrémně obohacuje a baví. A mluvíte o nějaký konkrétní situaci, kdy se někdo poučil od vás? Když se někdo učil ode mě? No. To nevím. To nevím, se někdo ode mě co naučil, to nevím. Ale já určitě můžu říct, že já se vlastně skoro s každým říkám, když jsme si nakloněni, no. Jo, když ty energie proudějí a když si rozumíme, tak když se navzájem respektujeme hlavně, to je důležitý, ten respekt, tak to vzájemné učení jako může být a vlastně je to skvělý. Je to na tom taky krásný, že se člověk může naučit a říct si, wow, takhle by mě to nenapadlo to říct, děkuju, to se jako vyzkouším, nebo si půjčovat věci od ostatních, používat je, zase míchat sám ze sebou a vymýšlet z toho nějaký nový jako možnosti, to je fajn. Takže spousta tady ve Švandějáku konkrétně, třeba teďkon zmíním, jo, nebudu konkrétní řeknu, třeba Lubošek Veselý je za mě velmi inspirativní, nejen člověk, ale nejen herec, ale i člověk. Můžu říct Tomáš Petřík, Filip Raimond teďkon, který tady vlastně, to jste tady taky měli jako hosta. Tak tyhle ty lidi mě teďkon v současné době tady v divadle velmi inspirují a baví. Děkuju, položím poslední otázku, ano. Než dáme tady prostor publiku. Jež to ulítlo. No, je nějaká, ta otázka zní, jestli je nějaká otázka, na kterou byste chtěl odpovědět, ale nikdo vám tu otázku nepoložil. To jste tam měl připravený, jo? Tohle otázku, to je dobrý. No, tam mám ji jako závěrečnou. Jako bonusovou. Tak. Takže, na jakou otázku bych chtěl odpovědět, ale nikdo ale neměl jste tu možnost, neměl jsem tu možnost, jo. Já nevím. Jo, už vím. Nikdo se mě třeba neptá moc často, protože nechodím do žádných takových pořadů moc často, hlavně. A nikdo se mě moc neptá třeba, jak se jako mám třeba. Jak se máte? Jak se mám? Dobře. Nebo, no pardon. Nikdo se mě třeba neptá na to, mně vlastně přijde, že ohledně tanečního světa je hrozně málo otázek. Ohledně tanečníku jako takových, ohledně choreografů jako takových a ohledně pohybu. Takže otázky ohledně pohybu, ty mě baví, to mě baví hodně rozebírat, protože mám k pohybu blízko a k tanci blízko, takže by mě třeba bavilo si někdy o pohybu a tanci povídat. Ale bohužel se mi ještě nenaskytla ta možnost, takže otázka na nějaký pohyb nebo tanec, to by mě bavilo a chtěl bych na to a rád bych na to odpověděl. Co se dá pohybem všecko vyjádřit, nebo co se pohybem vyjádřit nedá? Co se pojďme vyjádřit nedá? Protože když se zeptám, co se dá, tak mě vyjmenujete celou škálu. No, já vám to řeknu všechno, skoro no. Všechno, protože všechno je pohyb. Právě proto se ptám na to, co se pohybem nedá vyjádřit. Já zase jste mě dostal, já zase nevím. Já myslím, že pohyb, protože pohyb je za mě úplně všechno. Že jo? I zpěv je, je kmitání hlasivek, jo? Nebo herectví je taky pohyb, je to nějaký impuls, který vychází z těla. Pohyb prostě neuronů v hlavě prostě je pohyb, všechno je pohyb, takže za mě je to jako nejkomplexnější vyjadřovací prostředek. No. A co se jim vyjádřit nedá, to nevím. No. A co jsem tak vařil z vody? Aby... Jo, a teď jste mi zavařil úplně hlavu, jak jste vařil teď. No. Tak jo, já moc děkuju pro tuhle děkuju. Chvíli. Taky děkuju. Oskar, a teď poprosím, abychom rozsvítili v sále. Ať na vás... Dobrý večer! Tak, a dotazy jsou vaše. Možná ještě trochu, protože nevidíme dozadu, kdyby tam se náhodou někdo hlásil. Tak, děkujem. Tak. Dobrý večer, Oskar. Dobrý večer. Já bych se dneska hledala něco o vás a případně teda vymyslela nějakou otázku,
tak jsem narazila na jednu zajímavou informaci, co se týče jste zvojčat. Je to tak. A že váš bratr vlastně šel úplně jinou cestou. A jestli byste přemýšlel, nebo takhle, jestli v případě, že byste se nestal hercem, jestli jste měl nějakou ideu, že byste se třeba věnoval nějakému povolání, takovému, jako třeba si vybral bratr, jestli správně, tak tam bylo, že se vyučil druhá. Je to tak, ano. A tak to by byla jedna otázka, jestli by bylo nějaké povolání, třeba který jste měl jako v myšlenkách, a nebo jestli nějaké povolání, který se vám tak líbí, že byste ho chtěl vykonávat. A pak ještě na jednu otázku, a která s tím bratrem souhlasí, mě máme David svoji první otázkou, a sice co říkal bratr na bratry. To je dobrý. Já jsem vlastně odmala jako blbnul, furt jsem i na školách, já jsem byl velmi jako nepozorný dítě, špatný student a všechny možné poruchy soustředění podle mě mám, které jsou, takže pro mě nebyla nějaká vysněná jako práce, pro mě to bylo vždycky něco spojeného jako s tancem a tehdy jsem si asi ještě neuvědomoval, že se tím dá jako i živit třeba. Takže jsem, nevím, jestli jsem chtěl být třeba voják, když jsem byl malej úplně, ale já si myslím, že bych dokázal dělat jako jinou práci. Teď, kdyby tohle z nějakého důvodu se kultura zase prostě sekla, řeklo se dost, pandemie číslo 2, nebo nevím, 14, nebo kolikátá už je, já teď nevím, kolikátá vlna by byla, nedej bože, tak já jsem jinou práci dělal, i vlastně i během koronaviru, já jsem vlastně jako dělal ne skladníka, ale já jsem jako začal jsem podnikat s kamarádama a dělat takovej jako e-shop, takže jsem vlastně dělal všechno možné. Já jsem dělal zákaznickou linku, dělal jsem reklamace, nosil jsem jako krabice, já jsem vlastně dělal spoustu věcí, co začínající biznis zkrátka vyžaduje. Takže já jsem jako dělal všechno možné a myslím si, že jsem jako schopnej vykonávat i jinou činnost než je herectví. Mě by třeba dělalo šťastným, kdybych třeba mohl dělat za barem. To je celá zajímavá věc, protože to je taky do určitý míry nějaký herectví. Vy tam jste s lidma, povídáte si, že do toho mícháte drinky, můžete si tam pouštět vlastní hudbu. Je to takový jako malý stage vlastně. Takže, protože už jsem to několikrát dělal u mojí maminky v baru, kde jsem vlastně někdy pomáhal, když jsem byl mladší a vždycky mě to rozbavilo. Takže barman si myslím, že je taková schůdná práce, když tak. A můj bratr, co říkal na bratry. A já si myslím, že úplně upřímně, že ho to hluboce zasáhlo, ale opravdu hluboce. Že on opravdu, on je velmi jako emotivní člověk, ale je velmi introvertní. Takže on, když ho nějaký příběh nebo nějaká okolnost zasáhne, tak on se vám nerozbrečí na rameni a nezačne vám říkat, že to bylo skvělý a parádní a já jsem hrozně jako dojatý a to. Ale u něj se normálně projevil obranný mechanismus. On vlastně to popíral. On vlastně jako by říkal, že to bylo strašné, že se mu to strašně nelíbilo a proč se takovéhle filmy dělají. A že vlastně to nechápe. Jako proč? Proč musím hrát v takovéhle věcech? Ale šlo na něm vidět, že opravdu vevnitř slzel, že ho to jako silně dojalo a že viděl vlastně jako bráchu takhle kousek od smrti, jakoby v tom filmu a že viděl, že to je ta hrůza té doby, nebo v čem ty postavy jako byly, takže se ho to jako dotklo, opravdu. Takže si myslím, že on mi řekl sice, že to bylo strašný a že nechápe, proč se takovýhle filmy třeba točejí, ale já si myslím, že ho to vnitřně velmi zasáhlo a že se mu to vlastně i nějakým způsobem jako líbilo. Že to pro něj bylo jako zajímavý a silný. A byl to pro něj silný zážitek. Takže tak. Děkuju. Další. Ano, prosím. Jste tady mluvili o těch příležitostech, které přicházely, některé jste odmítl, tak nemyslím ty seriály, ale třeba je tam nějaká filmová práce, kterou jste potom třeba zpětně viděl a říkal si, neříkám třeba litoval, že jste v tom nebyl, ale třeba si říkal, aha, vy to udělali takhle, tak to možná mohla být hezká práce, jestli něco třeba jste, jestli se k tomu někdy jako vrátíte ještě. Snažím se takhle jako nebičovat zpětně už, se pak jako říkat, ježiš, proč jsem to nevzal.
A naštěstí se to tolikrát nestalo, že vlastně vždycky nějak, když jsem cítil, když jsem poslouchal vnitřní kompas a říkal jsem si, jo, to je správně tudy, tak vždycky jsem tu práci pak vzal a vlastně ukázalo se, že to byl správný jako krok. A nebo pak i naopak, když jsem viděl, že tohle jako nechci dělat a ten film vyšel, nebo ten seriál, nebo něco, tak jsem si pak řekl, ježiš, ještě, že jsem to nevzal, protože to fakt je blbý. A nebo, jo, vlastně jsou i nějaký věci, které teď jsou, třeba byly v kinech a já jsem je viděl a říkal jsem si, ty jo, možná jsem k tomu nemusel být tak skeptický a vlastně jsem to mohl dát jako šanci a jít do toho. A teď mě to trošku možná zpětně malinko zamrzelo, ale snažím se koukat na ty věci, co jsou jako vepředu a méně se věnovat tomu, co už bylo. Jestli jsem vám odpověděl. Jo, určitě. Není tam žádný takový ty, jak se dneska říkají ty herci, kteří odmítli Jamesa Bonda a herci, kteří odmítli. Ne. To je zase hrozný. Jako já se právě, já vím o takových hercích a vím o českých hercích, který právě měli nabídku třeba do Německa nebo jako i do Ameriky, ale odmítli to třeba, protože se báli, že nezvládnou ten jazyk, báli se té výzvy. Ale kdyby to přijali, tak dneska jsou úplně někde jinde. Takže já se naopak snažím těm možnostem jako otvírat. A když je to pro mě výzva, tak ji jako čelit. I když je to fakt nepříjemný. Třeba je to v jiném jazyce, nebo je to něco úplně proti jako mě, jo? Tak naopak se v tom snažím najít něco, co je jako zajímavého. Já to mluvím hodně abstraktně dneska, nejsem úplně konkrétní, ale snažím se to trošku to. Takže tak, no. Snažím se to všechno brát jako nějakou tu nabídku, jako nějakou jako možnou výzvu, nebo něco novýho, něco fresh, co mě může překvapit. Tak, no. Tak byl vzadu dotaz. Ano, prosím. Já si pamatuju vás v jedné inscenaci, kde jste hrál tuším s Evou Burešovou, která hrála Pírku. S Denisou Barešovou. S Denisou Barešovou. Jo. Eva Burešová, ta je v Prahu bodyguardovi v Karlíně, zpívá obětný ústa, ale... Nechci, jako, nerad bych někoho křivdil, je to vynikající hračka. A tak jsem se chtěl zeptat, jestli na to máte nějaké studí. Nebo prostě vaše vnitřní pocity vůči tomuto konkrétnímu představení. A otázka číslo dvě, kterou jste mi teda sebral. Chci se vás zeptat, jestli byste chtěl hrát Shakespeara. Já nevím Shakespeara. Tak říkáte, že ano. Takže já bych to jako přetočil tak, jestli byste nepohrdlo i třeba Moliérem, nebo Pierrem Tristánem, Cyrano, že jo, nebo kdo tak nejlepší. To se mi hrát, to tady hrajem Cyrano, takže. No, a nebo ten Manon Lescaut, nebo prostě něco jako. Jak jsem říkal Davidovi, vlastně mě ty klasiky nikdo moc ještě nenabídnul. Takže já bych hrozně... Já jsem mladý na tu klasiku, ale jsou i takový, třeba v ABCčku hrajou normálně Zdeněk Piškula, všichni už hrajou prostě Shakespeare a furt nic, tak... Tak co je? Je tam už šípově, tam teď, když si někdo řekne, tak se to pak plní. Fakt? Ne, že neodmítejte pozvání, je tam už Tluskyho a Prince. Tluskyho a Prince a řekl si to tam a vyšlo to, jo? No. Jsou věci. Tak ty jo, tak doufám, že se to brzo povede. Karel Šíp, jo. Vidím dotaz. Počkat, já ještě jsem neodpověděl na tu otázku. Ta první, na ty upíry. Musím říct upřímně, že na to vzpomínám s obrovskou láskou. Já jsem to představení miloval. Já jsem to měl extrémně rád. Já jsem se hrozně těšil na každý to představení. Nikdy se mi nestalo, že bych si řekl před tím Špílem, že se mi nechce. Nebo že dneska nemám náladu. Vždycky jsem se na to těšil hrozně. A myslím si, že to představení bylo výjimečné v tom, nejen v té scéně, nejen v té hře, nejen v tom, technickém jako měřítku toho představení, ale myslím si, že i to, co tam vznikalo na tom jevišti, bylo výjimečné. To, co tam předváděla Denisa Barešová v roli té upírky, bylo výjimečné. To, co tam mezi náma vznikalo, vlastně jakoby ta herecká práce, taky byla pro mě velmi výjimečná. A protože to
představení nebylo o tom, jenom o tom, že upírka kousne, nebo zamilují se, jako mladý kluk se zamiluje do upírky a ona ho pak kousne a jsou spolu a tak dále, a nebo je, že to bylo temnej jako thriller, ale bylo to za mě ohledání identity, to představení, ohledání sebe sama, o překonávání překážek ve vztahu a v lásce jako takový. Takže pro mě to představení bylo jako velmi osobní a mě bylo velmi blízké. A je mi hrozně líto, že šlo do derniér už, bohužel. No. Děkuju. Další dotaz? Já jsem právě chtěla navázat na to, jak jste mluvil o těch dobrých koncích a právě na pana Kusa a Prince, tak jestli by vás lákalo zahrát se v pohádce, nějaký Prince. Ježíš, strašně! Já bych hrozně chtěl rád Prince. Nějaký ale takový, jako ne blbý pohádce, ale dobrý. Já bych chtěl hrát jako zápornýho Prince. Třeba Matěj Hádek hrál v jedný pohádce takovýho, teď nevím, jak se tam, Patrik Děrgl hrál toho pozitivního Prince. Jak zapomínal, jak si vypil vždycky ten drink, teda ten elixír toho zapomnění. A tam hrál geniální postavu ten Hádek. Ale úplně geniální, já se na to každý rok koukám, žeru toho cukroví a takhle se směju prostě. Každý rok se popadám za břicho, protože to hrozně baví, takže bych chtěl nehrát, asi bych nechtěl takového toho jako zamilovaného ňoumu Prince, který jako jde zachránit tu princeznu a myslí to hrozně dobře, ale chtěl bych, aby ta pohádka byla třeba moderně pojatá, dobře moderně pojatá, protože když se řekne moderně pojato, tak to dneska už trošku zavání nějakýma blbostma malinko, podle mě. Takže bych chtěl hrát jako v dobře napsaný pohádce nějakého jako barevného prince. Ne jako černýho, ale jakože... ale jako... Rozumíte, jako herecky barevného... Plastickýho, to je to slovo. Jo, jakože... Takže tak, takže to bych si... Ale jak Ježíš Maria, halo, prosím, pohádka příští rok, dávám to... No, tak Křípovi, no. Křípovi. Já tam půjdu. Tak další dotaz? Halo, prosím. Tak já mám otázku, jestli máte nějakou vyloženě vysněnou roli. Zmiňoval jste u Shakespeare, tak třeba něco od Shakespeare, anebo úplně něco jiného, jestli máte nějakou jako vysněnou roli. Já si myslím, to vlastně říkal tam pan vzadu docela dobře, že na toho Shakespeara člověk musí mít opravdu hodně zkušeností. A musí, podle mě, nebo já se tak cítím, že ty postavy sebou nesou určitou vážnost, určitou jako závažnost a tíhu. A podle mě v 25 se těžko hraje Hamlet. Jo, nebo teď. Si řekl, si nespomenu, nebo si ráno, špatně, těžce, jo? No to jo, jasně, ale vy musíte mít přece jako zkušenosti na to a ten který vlastně jinak než tou praxí nezískáte, jo? A když se hraje na střední školách potom jako Shakespeare, tak mi to přijde většinou nemoc dobrý přece, jako. Takže nemám vysněnou roli, ty věci vlastně přicházejí tak nějak jako sami a nemám vysněnou roli, přicházejí sami, no to je odpověď. A já říkám, Prince, určitě bych chtěl zahrát Prince a těším se na to, já se vlastně těším na to, až budu trošku starší, až nebudu vypadat jako 15-letý, jako vypadám teď, a až budu vypadat třeba víc jako... 17-letý. Těším se, až mi bude, no, užívám si teď svůj současný věk, ale těším se i, že mi bude jednou 40 a že jednou budu hrát ty velký role, no, taky. A takže vyloženě nějakou třeba osobnost nemáte, ani byste si chtěl zahrát, jako třeba další nátek? Nemám nic vysněnýho. Dobře, děkuju.
Ano, prosím. Já jsem se chtěla zeptat, jaké natáčení pro vás bylo nejnáročnější, protože já jsem si všimla, že ve spoustě jako filmů a tak máte, jako většinou to nehrajete někde ve studiu nebo tak, je to hodně v exteriéru a nebo prostě to tak, jaké bylo nejnáročnější. Rozhodně řeknu Bratři. Už tím, že jsme to točili, já jsem v tom projektu nakastovaný, do premiéry to bylo 5 let, takže z časového hlediska náročný, z fyzického, z hlediska těch příprav to bylo extrémně náročný, protože... Děkuju. Děkuju. Z hlediska těch příprav, jako fyzicky, vlastně, že my jsme s Honzou Nedbalem na ty role těch bratrů několikrát cvičili, několikrát se připravovali a vždycky dvakrát se to, myslím, stalo, že to natáčení se odložilo na další rok, o několik měsíců, o půl rok, takže my jsme zase museli tu fyzičku vlastně nabrat znova, jo, a to je hrozně úmorný, tahle ta příprava. A ta fyzická příprava probíhala opravdu jako extrémně, my jsme fakt jako 5x týdně cvičili, 6x týdně, možná 7x týdně, někdy, dvakrát i denně, že jsme měli ranní trénink, pak večerní trénink, museli jsme opravdu třeba 10x denně jíst, jako měli jsme opravdu proteinovou jako stravu, neustále jsme jedli nějaký masa, proteiny, tvarohy, takže jsme museli změnit reálně svůj jako životní jako standard, nebo svůj jako denní režim, to je, děkuju, jako denní režim, jo, takže to bylo asi velmi, to bylo na tom nejnáročnější. Potom samozřejmě to natáčení jako takový, už který probíhalo v těch exteriérech, v té extrémní zimě v listopadu. My jsme fakt měli jako košilky a běhali jsme po těch lesích, prostě 13 hodin denně. Jo, brodili jsme řeku, která nebyla teplá, která měla prostě 4 stupně 5. Jo. Fakt jako, takže to natáčení bylo extrémní. Psychicky nestíhalo se, fyzicky exteriéry, běhačky, střílení, cvičení, šílený scény, jo, akční, napínavý, spousta střelby, spousta... Kdo jako má zkušenost s nějakým točením, tak ví, že si stát 12 hodin někde v lese bez jako nějakého tepla nebo moc možnosti si odpočinout je jako náročný. A ještě do toho vlastně fakt třeba běhat nebo se plazit po zemi nebo dělat všechny ty věci, co v tom filmu jsou, tak je prostě náročný, no. Takže určitě řeknu Bratři. Děkuju. Tak, další dotaz. A ten bude poslední. Já bych se chtěla zeptat právě na ten tanec, jestli máte třeba nějakou oblíbenou choreografii, jestli prostě existuje nějaká písnička, kterou vy slyšíte třeba v rádiu, tak hnedka jako vystřihnete choreografii. Já mám hrozně rád soutěž americkou World of Dance, kde sleduju ty úžasné choreografie, které dělají 16-letí kluci. Tak to jsem někdy jako naštvaný trošku, že jak je to možný, že 16-letý kluk prostě vytvoří choreografii, která má neuvěřitelnou hloubku a je technicky dokonalá třeba. Pak mám rád konkrétní taneční skupiny, zmínil bych třeba japonsko-americkou skupinu Kinjas, co jsou tanečníci, kteří byli i v Čechách a já jsem měl tu možnost být na workshopu tanečním, takže ty mě velmi inspirovali. Potom mě hodně baví brazilský funk, tanečníci vlastně, kteří jsou tady Čecho-Brazilci, kteří tady u nás, u kterých já jsem tancoval, když jsem byl mladší, nebo ještě mladší, než jsem teď, tak jsem tancoval Nobru X-Style, toho bych zmínil a zmínil bych třeba Alana Lemayu. To jsou takový moji jako profesoři tance hip-hopovýho. A pak bych určitě zmínil taneční skupinu, doufám, že to říkám správně, která se jmenuje The Jungle, která je na YouTube a oni mají svůj vlastní taneční film, který je absolutně fenomenální. Fenomenální. Já jsem nikdy nic tak jako krásného a zároveň technicky těžkého a do toho všeho vlastně s neuvěřitelnou lehkostí zatančeného jako neviděl už dlouho. Takže já mám jako inspiraci v zahraničí hodně. Ale i tady u nás teď musím zmínit taneční skupinu Decadancers, což jsou vlastně úžasní tanečníci, což je vlastně směs tanečníků i nejen z Čech, ale i z různých baletů národních po celé Evropě. A vedou to vlastně dva kluci, Štěpán Kučera, jsem to říkám správně,
a Ondřej Vinklát. A to jsou úžasní oba tanečníci a choreografové a určitě vám moc doporučuji si dojít na jejich taneční vystoupení, který tady v Čechách nemá obdoby. Já jsem nikdy nic takového tady neviděl. Decadencers. A teď mají nový představení, ten titul je známý Zastávka do stanice Touha, říkám to správně. Mm-hmm. Tramvaj do stanice Touha, pardon, já už jsem nervózní trošku, už jsem to. Tramvaj do stanice Touha, takže na to velice doporučuji jít. A třeba mají taky úžasné představení, které se právě třeba týká i AI, života robotů. Takže na to moc doporučuji. Decadencers. Já děkuju za doporučení. A ještě než se rozloučíme, tak bych vás chtěl pozvat na příští scénické rozhovory. V březnu to bude Sabina Remundová a v dubnu Honza Dědek. Tak vás moc zvu. A teď hlavně já moc děkuju, Oskare, že jste tady přijal pozvání a že jste to tady se mnou vydržel. Děkuju za pozvání. Děkuju moc a vám děkuju, že jste přišli. Oskar Hess.